Zdár! Vítám vás u hry Nevinnost, což je další hra dělána v RPG Makeru a autorem je Dom, takže určitě doporučuji mrknout na jeho kanál a kdybyste měli zájem si Nevinnost také zahrát, tak budete mít odkaz v popisku. Já dám novou hru, mělo by nás to vít, tak do půl hodinky by to mělo být. Hru jsem si už předem v klidu prošla. Tečičky? Co? Co se stalo? Pamatuji si, že... A? Jsme tady tahle ta dívka, jmenujeme se Charlotte. Kde to jsem? A jsme v nějaké divné místnosti, která nemá žádné dveře. Takže jediné, co tu je, tak jsou tady zhruba... Tady ten lístek papíru na stole. Drahá Charlotte, zřejmě se divíš, kde to jsi a proč? Jsem tvá odpověď. Přijď ke mně domů, poznáš ho, až ho uvidíš. Ryan. Ryan, ne? A máme tu dveře. Hra má opravdu super atmosféru, strašně se mi to líbí. Je to celé teda dělané takhle do černobíla. A... Zkrátka je to teda... Je to hodně temné. Najdi předmět, kterým se dostaneš ven. Jasně. Máme tu troje dveře, takže toto prolezeme. Tohle vypadá na nějaký dětský pokoj. Dala jsem ho do té velké věci, do které se schovávají nějaké papíry. Nevíme teda, o čem přesně mluví, a pravděpodobně možná je o tom klíči. Dobře. Co máme tady? Dětská literatura. Dětská literatura, ano. Tady tedy nic není, půjdeme od výška dál. Odborná literatura, atlasy a historická literatura. Opět. A cenné papíry. Tady je zajímavý obraz, skrb. Skrbem nic nemůžem. Uprostřed svícen tam tak nic nezmůžem. Zkusíme tady poslední dveře. A zapla se nám televize. Jinak mám takový pocit, jako že by tu trošku klesaly FPSka. Nevím, čím to je, ale prostě teďka, když jde ta postavička, tak prostě to nevypadá tak plynule, jak by to mělo být. Proč? Charlotte, proč? Prosle, pičí koč. Nemusím si vzpomenout, proč. Jo, ale tohle mít doma na televizi, tak nevím teda. Uvnitř nic není. Něco je v krabici. A, máme klíč. Výborně, máme klíč. A co tady? Uvnitř nic není. Myslím, že už to teda nemá tady smysl úplně prohledávat. Vzhledem k tomu, že máme to, co jsme potřebovali k otevření dveří. Ještě můžeme zkusit klavír. Jak vidíte, Charlotte moc hrát neumí. A koukneme do květináče, vypadá to, že nic. Tak a objevily se nám to už dveře, takže můžeme jít hurá, hurá do nich. Poněkud šišatější měsíc, ale to nevadí. Co je tohle za místo? Jo, holka, to já ti nepovím. Hej, kam spěcháš? Otevřeli nové obchodní centrum. Tak se tam jdu podívat. To je fajn. Ale nemusíš kvůli tomu tak vyvádět. Promiň, mami. Dobře, Jane, naše máma. OK, tak utíkej. Zřejmě už na tebe čekají. Jistě. Pa, mami. Tak jdem do obchodu, no. Proč ne? Obchodní centrum. Tak, kde pak to jsme? Oh. Temná ulička. Hodně, hodně temná ulička. A cestička teda spíš.
Tady je takové menší bludiště, takže já doufám, že se jako takž tak štrefím a nebudem tady se zbytečně zadrhávat. Zkusím to co nejrychleji proběhnout. Myslím, že jdu do slepé, co? Ne? Počkej, počkej, tak teď nevím, ale kam. Že bych šla dobře? A teď nevím, jo. Počkej, co je tady dole? Si to úplně přesně nevybavuju. Aha, přesně slepá ulička. Nevybavuju a jak víte, můj orientační smysl je naprosto úděsný. Takže jsem asi nahoru? Ne! Skryš. Dobře. Tak ještě to zkusíme dál. Nejslepá. Aha. Nejslepá z obou stran kruci. Tak tady tahle už to ale opravdu musí být. Pojď, pojď, pojď. Samé stromy kolem nás, to by se mi nelíbilo být v takovém temném lesi. Jo, vypadá to, že jdem dobře. Kde pak to jsme, Charlotte? Oh, nějaký domeček. Jdem do něj. Zajímavě se nám změnila hudba. Uvnitř nic není. Uvnitř nic není. Staré zaprášené knihy, OK. Lednička, něco musí být v ledničce. V ledničce nic není, tož sakra. A co jíte? Víte, ponožky. Počkej, co je tady? Tady je záchod. Dobře. Ale ven, prosím tě, běž. Tak půjdem po schodech nahoru. Tady nějaká díra. Oh. Oh, tam někdo stojí. Neboj se, nekoušu. No, nevím, jestli by mě to moc potěšilo, kdyby mi někdo něco takového řekl. Jsem to, ale ne Dvořák. Jmenuji se Ryan. Já jsem... Ano, já vím, Charlotte. Vím, kdo jsi. Vím o tobě zkrátka vše. Ale jak? Hned ti to vše vysvětlím. Nebo hned ti vše vysvětlím. Asi jsi zřejmě všimla, že to není jen tak ledajaký svět. Není to ani reálný svět. Tak pak co tedy? Tohle je zapomenutý svět. A jsem něco jako správce tohoto světa. A do tohoto světa se dostanou zbloudilé duše, což znamená, Charlotte, že jsi mrtvá. To je tak potěšující zpráva. Cože? Je mi to líto. Ryan, prosím, neexistuje nějaký způsob, jak se vrátit zpět do skutečného světa? Byla by tu možnost. Existují dveře. Ale otevřít můžeš pouze jedny. Nemohu ti víc pomoct, rozhodnout se musíš sama. Zavedeš mě k ním? K dveřím tě dostat nemohu. Ale mohu ti ukázat cestu. Nějak se to kolem nás pěkně změnilo. Kde to jsme? Vydej se na sever, až uvidíš hnědobílý dům, vejdi do něj. A snaž se dostat do posledního patra. Víc ti pomoct nemohu. A, odportoval si jak světlonož, tyjo. Vypadá to, že jinou možnost nemám. No, nemáš, hele, holčičko. Každopádně, i když se dostaneme do toho baráku a výjdem do toho patra, tak stejně jsou to dvoje dveře a jedny jsou ty správné. Ale které to budou? No, samozřejmě vám ukážu oboje. Není to poněkud riskantní? Věřte mi. Bude to fungovat. Tati? Další vzpomínka nebo tak něco? Charlotte? Charlotte, teď se to nehodí. Tatínek má důležité jednání. Slíbil jsi, že přijdeš na moje školní vystoupení. Já vím, zlato, ale bohužel mi do toho něco skočilo. Proč si nemůžeš najít aspoň trochu času na mě? Charlotte. No jo, klasika. Tatínek se nám nevěnuje. Jsou s ní jenom starosti. No hele, hele, a kdo za to může, ha? Chlape. Tak, kdy jsme to přestali? Fajn, jsme na dalším místě.
Tady jsme někde v přírodě, oni nám řekli, že máme jít na sever, čili nahoru. Já bych nahoru šla, jenže tady je průser, že tady je řeka. Proud je příliš silný a tak daleko nedoskočím. Musím najít jiný způsob, jak se tam dostat. Jo, to musíš. Fajn, každopádně to naštěstí není jediná cesta, co tady je, takže to tady půjdeme prozkoumat. Tak, máme tady takovýhle kulatý kámen, nebo tak něco, můžeme ho kutálet. Já teda nevím, jestli tohle je přesně to řešení, co má být. Každopádně tady je díra. A mě jako úplně první věc napadlo právě to, že to mám jaksi dostrkat nebo dokutálet do té díry, takže jdem na to. Šup, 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 už to bude, už to bude. Už tam budem. A je to tam. Něco je v díře. Máš část trámu. Já nevím, jestli by stačilo dojít k té díře a vzít si to. Každopádně tohle byla prostě první věc, co mě napadla a dělám to úplně stejně. Jak když jsem to hrála poprvé. Tady už nic zajímavého není, takže se vrátíme a zkusíme jinou cestu. Tady je cesta dolů. Ke kočce. Zase nějaká divná mluvící kočka. Bílá kočka. Tyto cesty jsou stejné, ale mají různé konce. Řekni mi kombinaci a dám ti trám. Odpovíš-li špatně, nebudu mít slitování. No je. Bílá kočka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano. Dobře, takže teď nás čekají tady dvě cesty a podle ní jsou tady ty místnosti, nebo prostě tady ty zóny stejné. Což víceméně na první pohled vypadají. Ale my se na to podíváme pozorněji. Takže co tady máme? Máme tady nějaký vlevo nahoře úplně plot. Tady máme nějaký dutý kmen s šutrem. Kus trávy. Kus rybníčku. Další rybníček. Tohle asi zamrzlý, nebo co to je? Já teď nevím. A tady je další takovéhle divné šišaté to je. A tady je kámen, dobře. Nebo to je houba? To já to nepoznám, jak je to černobílé. No nevadí. Každopádně tak nějak zhruba si to zapamatujeme a půjdeme zpátky, zkusíme tu druhou místnost. A vypadá to na první pohled stejně, jenže když se podíváme sem, tak tady je prostě nějaký trs trávy. Tady ve vodě něco plavé. Tačku. A tady prostě jít nemůžu z nějakého důvodu. Nejde tam jít. A čili tady ty tři věci jsou jinak než v tom než v té druhé místnosti. Čili tahle, tahle a tahle. A my půjdeme zpátky. Budeme si pamatovat polohu. A vlastně stačí, já si to radši teda uložím. A stačí říct kočce vlastně ty čísla, které jsou v tom místě, kde byl ten rozdíl. Takže 3, 4, 6. 3, 4, 6. Strašně dlouho mi trvalo, než jsem si všimla těch rozdílů. Vloudila jsem tam jak kretén, všechno počítala jsem. Už jsem počítala stromy, kameny, jo, a prostě úplně na hlavu. A pak jsem se na to konečně podívala pořádně. Takže lidi, když hrajete tohle, tak mějte otevřené oči. Bílá kočka. Ano, je to správně. Máme část trámu a potřebujeme ještě jednu část trámu, aby jsme se tedy dostali přes tu řeku. Tak, a tady je taková jakoby úplně jako zprvu neviditelná cesta dál. To je poslední, co nám tu zbývá. Jsme v takovémhle mezi stromy a je to mluvící socha, což je naprosto normální. Co tady pohledáváš? Chtěla bych se dostat přes řeku, ale nemohu. Mohla bych ti pomoct. Ale pouze tehdy, když odpovíš správně. Pokud ne, tak zemřeš. Dobře. Je to světlé, ale den to není. Je to tmavé, ale noc to není. Raduje se to nad cizím neštěstím, ale ďábel to není. Raduje se to nad cizím štěstím, ale Bůh to není. Co je to? Tak papoušek to asi není, i když já teda nevím, proč zrovna dome papoušek.
Riky, raduješ se nad cizím neštěstím? Jo? Tak dobře. Tak ale papoušek to opravdu není. Naše mysl mě taky prvně napadla, ale jak se může naše mysl jakoby radovat, to spíš ten člověk se raduje. Takže dáme člověka. Správně. Část trámu. Tak, a když se podíváme, tak máme tři části trámu, které zrovna potřebujeme. Máme to z krku, moment, já se to teda radši uložím, protože nikdy nevíte. A půjdeme sem nahoru. A máme to tu. Můžeme jít dál. Porci, nechoď po trávě. Pojď, pojď. Po trávě se nechodí. A je tu domeček. To musí být on, ano. Vypadá to, že to je ten už ten finální dům, který nás bude dělit od smrti anebo života. Ty si myslíš, že to nevidí, že to nevím. Ty si myslíš, že nevím, že si tam užíváš se svou sekretářkou a že chodíš do drahých klubů, zatímco ti doma sedí žena a dcera? Vážně? A co ty? Jen tady sedíš na prdeli a nic neděláš. Jenom, abych ti dával prachy na nové šaty. Hlavně, že jsi slíbil, že nás zabezpečíš, svou nemocnou ženu a svou dospívající dceru, naši dceru. Chudinka, přišla ke mně se slzami v očích, že jsi se nedostavil na její vystoupení. Víš, jak mi bylo a jak bylo tobě, co? To si sakra nemůžeš najít alespoň trochu času, nevěnuješ se jí, jsi vůbec její otec? Dej mi pokoj, ty krávo. No tak, tohle bylo silné. Nech mě a je. Tak a dost. Něco se rozbilo. Fajn. Opět můžeme ukázat, jak hrozně umíme hrát na klavír. Každopádně si všimněte tady těch čísel na zdech, jo? Takže jednička. Tady je dvojka. A my si přečteme, co s nimi asi tak zhruba můžeme udělat. Čtu to jako knihu. Pomocí kostky je obrátím, dostanu výsledné číslo a dále pokročím. Tohle je víceméně taková nápověda, jak rozuzlíme další puzzle, ale k němu se dostaneme ještě potom. My se tu můžeme porozhlédnout po koupelně, které stejně můžeme úplný prd, ale je pěkně udělaná. Tak půjdeme zpátky. Takže máme tu jedničku, dvojku, tady máme pětku a tady máme trojku. Ještě se podíváme tady, jestli náhodou něco není. A pak se budeme věnovat tomu puzzle lednice. Nic v ní není, sakra, lidi, vy nic nežerete. Pojď, prosím tě, můžem... Ne, televize nic, nám nebude vyčítat už. Zamčeno. Dveře se odemknou pomocí kódu. Ano, tady potřebujeme ten a já vím, že se nic neděje. Čtyřmístný kód. Ještě jednou se tady podíváme tady. Čtu to jako knihu, takže to budeme číst odleva od zhora a pomocí kostky obrátím, čili já bych to otočila, jakože naproti jedničce je šestka u hrací kostky. Takže tady je trojka. Myslím, že naproti trojce je čtverka, ale nechci kecat, myslím, že jo. Naproti pětce by měla být dvojka, naproti dvojce je tady pětka a naproti jedničce je šestka. Takže já zkusím zadat 4, 2, 5, 6. Já vím, že je zamčeno. 4, 2, 5, 6. A je to ono. Tohle bylo pěkné domem, to se mi líbí, tady takovýhle puzzle. Drahý Michaeli, budeme postupovat tak, jak jsme se domluvili. V této obalce máte instrukce, jak to provést a zálohu 20 000 euro. Sakra, to je velká záloha. S tím, že druhou půlku vám dám poté, co splníte tento úkol. Charlotte vychází z domu kolem 7.15. Do školy na autobus. Zařiďte, aby se tam nedostala. To jsou svině, co? Hlavně ji nezabíjejte, jen zraňte. George. To nemůže být pravda. Jak jen mohl? Nesmím toho nechat. Musím pokračovat dál. Fajn.
takže si to uložíme a půjdeme nahoru. Jak vidíte, tak nás tady chtěli nějak spacifikovat, zranit. Nevím proč. Docela dost slušně za to zaplatili. No a srazilo nás auto. Kruci. Tady to jenom prolezem. Toto je přece náš byt? Jo je, holčičko. Máte něco v ledničce? Ne, tentokrát ani ta lednička nejde otevřít, nevadí. A jsou to tedy čtyři dveře. Charlotte, a tátová kancelář zamčeno. Ložnice zamčeno. Koupelna zamčeno. Můj pokoj zamčeno. Někde by to měl být klíč. Jak to, že jsi se s tím tak jistá? Můžeš mi to vysvětlit? DJ jednoduše v květináči. Tady je. Máš klíč k pokoji. Ano. Tak, hurá do pokoje. Zase ty? Někdo to být musí. Už ti bylo řečeno, kde vedou tyto dveře? Ryan se o nich zmiňoval, ale neřekl, kde vedou. Jedny vedou zpět do reálného světa, ty druhé do světa mrtvých. Myslím, že vy na zemi tomu říkáte nebe. Rozhodni se sama. Kočička se opět odportovala. Počkej! Přemýšlím... Můžu mluvit pozdě? Dobře. Přemýšlím, čím by se jakoby dalo poznat, kam ty dveře vedou. Tady jsou prostě nějaké flašky, jo? A já bych řekla... A tady je postel. Takže by se dalo říct, že prostě postel je na straně, kdy umřete a už budete jakoby spát navždy. A tady jsou prostě flašky, takže jako budem oslavovat... Oslavovat, že žijem. Já to každopádně uložím. A prvně bych šla teda do těchto dveří do pravých. Opravdu? Ano. Chci, aby se zvrátila, holčičko. Prosím, vrať se mi. Jsi to jediné, co mám. A nechci o to přijít. Charlotte? Mami? Charlotte? Jsem tak ráda, že jsi naživu. Já taky. Dobře, takže ano, jakoby, nevím, jestli to přesně tak dom zamýšlel. O pár dní později, než jsem se uzdravila, ke mně přišli dva detektivové, kteří tento případ vyšetřovali. Nevím jak, ale pamatovala jsem si všechno, co jsem prožila v zapomenutém světě. A vše jsem jim řekla, takže tě měli za blázna. Mé svědectví pomohlo usvědčit Michaela. Do vězení šel taky i můj otec. A já žila společně s mou mámou spokojený život. Nevím, jestli to dom zamýšlel a tu postel a tu kredenc s chlastem tam dal na schvál. A mělo to být, jako mělo to symbolizovat cíl těch dveří. Tam jak prosím tě, když tak osvětli, já nevím. A nebo jestli to tam dal prostě úplnou náhodou. Ale mě to napadlo až teď, teda, že by to možná mohlo být takhle. Tady máme tady titulky. A po titulkách se koukneme do druhých dveří. A jinak tedy ke hře. Hodně se mi líbí, jak je to černobílé, jak je to udělané. A i ta hudba je fajn. Má to jako svoji atmosféru. Tak, vzpomínky a vzpomenem si na druhý konec. Opravdu? Ano. Chci, aby se zvrátila, holčičko. Prosím, vrať se mi. Jsi to jediné, co mám. A nechci o to přijít. Bohužel. Ano. Ztrácíme ji. Jaký je puls? Pořád klesá. Vydrž, zlatíčko. Já umřela. No jo. Charlotte, ne. Proč?
No jo. Omlouvám se, nemohli jsme jí pomoct. Nemůžu zůstat ve světě, kde mě nechtějí. S Bohem, mami. Takový, řekla bych, aj smutný konec hodně. Kvůli nedostatku důkazů Michaela a mého otce nakonec nezatkli. Máma to nemohla vydržet, tak se ke mně za pár týdnů připojila. Našli ji oběšenou v bytě. No jo, no. Tak jo, tohle byla nevinnost od doma. Já teda říkám pěkná práce, nikde jsem se nějak zásadně jakoby nezasekla až na ten puzzle v tom parku, protože jsem naprosto debilní. Nenapadlo mě prostě porovnávat tam takové úplně prťavoučké věcičky a prostě příště si na to dám bacha. Jsem ale nemožná. Tak jo, tak já děkuju za pozornost a mějte se. Čau.